Pentiment je brilantní detektivní adventurou s RPG prvky od studia Obsidian. Zahrajete si v ní za kreslíře Andrease Málera, který se omylem připlete k vyšetřování vraždy. Skvělý příběh je samozřejmě zamotanější, než se zprvu může zdát, a víc než všeobjímající konspirace v něm vynikají osudy jednotlivých obyvatel bavorského městečka Tassing a opatství Kirso, které během 25 let můžete ovlivnit všemožnými rozhodnutími. A ani přes svědomité vyšetřování vám po dohrání nemusí být tak úplně jasné, kdo byl vlastně vrah. Osobité stylizace vycházející ze středověkých kronik už jste si asi všimli. Ještě vynalézavější je pak kreativní práce s písmem, které odráží vzdělanost a postavení jednotlivých postav. Pentiment je hodně opovídaný a na svých textech stojí i padá. Naštěstí ale nabízí přehledný kodex, díky kterému si můžete ujasnit, kdo je kdo, a mít přehled nejen o podezřelých, ale i o tom, jak to ve středověku v životě vlastně chodilo. Doporučit ho můžeme jak všem milovníkům historie, ale i náročných rozhodnutí, o kterých budete přemýšlet ještě dlouho po dohrání.